Sobota 15. června se v našem městě nesla v duchu oslav Dne pro ostrov, tentokrát s připomenutím sametové revoluce. V dopoledních hodinách se ve dvoraně zámku Ostrov uskutečnil slavnostní akt k 10. výročí partnerství měst Ostrov a Wunsiedl. Při této příležitosti byl starosty obou měst podepsán pamětní list. O hudební doprovod se postarala Květa Teturová. Mluveným slovem přispěly historička Zdeňka Čepeláková a kurátorka mnoha výstav Miluše Kobesová. Ve dvoraně pak následovala vernisáž výstavy Ostrovský porcelán. V odpoledních hodinách proběhla další vernisáž, tentokrát v podkroví zámku, a to rozšířené expozice Šlikové a mincování. V rámci oslav byl v zámeckém parku připraven od 14 do 22 hodin bohatý program pro celou rodinu. Nechyběly pohádky pro děti, taneční a hudební vystoupení a také sametová kavárnička. K tanci a poslechu zahrála malá slovácká dechovka Rozmarinka. Na stylové plovárně pak byla k vidění módní přehlídka Winter koupacích úborů. Tyto modely nám představí dámský a pánský plavecký úbor Proužkovaný. Naprosto průlomová záležitost, která se objevila v první polovině 20. století. Celou akci zakončil ohromující ohňostroj.